Prosím, buď milostivý. Buď milostivý, točím dneska po třetí, ty vole. A zatím to byl samý pain. No. Já se tomu nevyhnu. Já se tomu fakt nevyhnu. Ježišmarja. Ale tak teoreticky mě bolejí bicáky a tohle je na prsa, takže... Nějaký jam, čo to je? To není jam. Ach jo. Já to budu muset zařídit sám. Ale vtípky stranou. Vtípky stranou se mi ten song líbí. Takém good muzička, jo. Co se proti tomu lidi mají? A můžeš celou dobu naběhnout žebříkem. Duše přímo u něj, pecka. Tak pojď ty. Jisťák. Se fakt seru. I to píči. Já to prostě neuroluju. Já jsem ani nehytnul, jsem vychlastal 3 bodky. To je přesně ono, ty vole. To je přesně ono, prostě na začátku mi to jde úplně a pak už jsem... Pak už si vůbec nedávám bacha. Dobrý no. Pojď, ne, žádný chlopek, ať jdi do prdele. Jde, vole. Tisíc z mínusu jedem. Běž na jim palící nemečem, musíš mít tupou zbraň. Ale já nemám tupou zbraň, bych musel svou hlavou do něj. Ten meč je dostatečně tupej, se kurtí. Ground to fakt nic nedává. Budu moc flexit, že jsem ho zajebal bez tupý zbraně. A tím to dobře cheatuju s tím koněm. Piči. Ty kurvo! Jdi do prdele, teď ležím!
tak na takovou lásku se já můžu vysrat. Zabij ho nugetem. Ten je tupej také dost. Děkuji za 30 korun. Zajímavý klip. No jasně, no, výborně, 1500 minusů, let's go, let's go. Jsem rád, že mi Twitch z toho krouhnul procenta, takže se mi aj míň vrátí zpátky, paráda, paráda. Prodělečný stream, GG, jo no. Ale tak aspoň máte radost. To je pro mě nejdůležitější, dělám to pro vás. Myslím na lidi. Tak. Vyskočil z toho útesu von aspoň, tohle. Nikdo nemůže udělat. Já nevím, jestli to jsou ruce, anebo lakpeta. No píče, já myslím, že jsem sejmul jeho! No. Jo, prdela. Jdi do hajzlu, on se mě dotkne, já jsem prostě z koně dole, vole! Ne, už zás. Co? Já to nemám, já to fakt nemám. Kurva, můžu se vyhýlovat, píčo! Ale je takovej ksindl. Zbytečnej. Já to je úplně fairway útok, no. Já nemůžu na toho koně ani nasednout. Seru na to. Dobrý, jo, tak dělej přesně ten útok, na který ho potřebuju koně. Se plížím. Dnešek byl tak skvělej, ty vole. Dnešek byl tak v pohodě, tak v chillu do píči. A dost. Děkuji
děkuju. Vítám vás pod Stajzerdinem. 20 dřepů, Tak co na něj použijeme na zmrdá, ty vole, čím si to ulehčíme? Já si myslím, že to nejde. Hafo, už zase, okej. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okej, nebudu dělat nic, nic nepotřebuju, ten boss je easy. Kde jsou moje chechtáky, tady. Kolikrát se ještě protočíš? Jo, dej si, no. Dělej si to. Jo, dej si znova, tohle mám rád. Tohle dělej furt, tohle klidně spamuj, když jsem na koni. Co? Já jsem promák. Pojď, udělej něco. Teď je vylepšenej, není? Aha. Jako dělá novýho, když svítí takhle. Toro, Toro! Oli! Jdi do prdele. Dobře. To nevypadá dobře. Kurva, to nevypadá vůbec dobře. No pojď, udělej něco. Nečum jenom. Jak si zpátky svůj chill.
To si dej, to máme rádi. To je free hit toho, no. Tohle je free hit pro něj. Nevím, po kom jde. Jo, to je novinka, co dělá, když nabíhá. Viděl, že je chyba po něm jít. Jo, dej si, jo, to je ono, no jo, let's go. Tak, ještě jeden. No, to jsi posral. To jsi posral. Dělej ten útok, nečum! Kurva. To piči. Tukle pryč. Ještě mám jednu potku, dobrý. Když se na ní správně počíhám, tak... Okej, okay, nice. A máš to, ty ksindle! Let's go! No. Falling Star Beast Jaw. To je zbraň? Aha. Nějaká full arma. Nuda přefarmenej, jo. A pokud říct něco za nám, tak jsem přefarmenej. Dokázal si zabít postavičku ze spor, primitivní easy. Mhm. Počkej, to je ten meteorit, co on držel. Není to náhodou ono, asi ne, co? Tady koukám, že mám mapu, tam bych to rád navštívil. Koukat tu lava plus, co to je za oblast. Není to náhodou ta oblast, kam mě to teleportnulo, když jsem... Když mě ti sráčové, vole, cucnuli. Takže to byl tutorial boss. Aha, tak aspoň jsem se někam dostal. Konečně jsem po těch několika měsících, co to tady hraju, dohrál ten tutoriál. Já stejně netuším. A jo, už vidím, kam mám jít. Aha, už to vidím. Asi aj tuším, co mám dělat. Jasně, jdeme tam do té vilky. Je tam most na druhé straně? Ne. On tuší most, nevidíš. Tam byl most nahoře. What? Nahoře. Na druhé straně té arény je most. Dýcký most. Jej no. Fajn. You fucked life, co to je, Michare? To je hrozný video, to mi neposílej, to je iritující. Koukal jsi, co si to dostal od toho oškliváka. Nějakou polarmu. Použij koně, not like this. S koněm se dá šplhat po žebříku. A jo, já jsem koupil vlastně. Sorry. Já jsem koukal na to video, co poslal Mejchar. Tohle je ten most? A jo. To není úplně most. To je spíš útes. Praise the boss. Halo? Tony? Wow, pěkně no, Golden Rune 3, vážně. Používej Spirit Ashes, wow. Vraže nevím jak, no. Ale aspoň budu moc flexit, že jsem to dal bez summonu.
A vždycky, když potkám někoho v PvP, tak taky na mě nepoužívá ty samony. On si nevyzvedl zvoneček na začátku hry. Ne, nevyzvedl, no. Protože všichni, co mi říkali, co mám dělat, tak moc zabanovali. Okay. To je? To je za stopy, what the fuck? Zlaté semeno. To má být tohle, what the fuck? No to je za trolling tohleto. I tady už jsem jel. True and true. To s nějakou tou... To je s nějakou střelnou zbraní tenhle Ash of War, ne? Okay. Je tady mapa? Tady dole je mapa. Já chci mapu. Jdem si dolů pro mapu. Zpět ještě se klikni v menu do vaku, pokud teda vážně nechceš jít jet bez nich. Já je měl equipnutý, ale nejde mi to vyvolávat, protože nemám ten zvoneček. Co tu je? Taková siamská ruka. Co ten Martin fetoval, když to vymýšlel? Wednesday, aha, aha. Jasně, no. Spíš jako Adam's Family, no, ale samozřejmě chápu, že teď mainstreamový je ten seriál o té jedné holce. Ten zvoneček se dá koupit u toho stolu. Aha. No mě to fakuje! Co se děje? Jsem nepochopil, co mi to dělalo. Au. Venus fialovej. Okay. Mount Gelmir, jo. Ty pičo. Přesně jsem sem přišel, no. Jsem. To je. Tímhle mrtvákem jde mluvit, jo. Lord Riker. Jo, tohle jsem jdu zabít. Takže za to může von to tady tuhle smrt. Protože se to že je kacíř. Aha, aha. Okay, a tam to navazuje asi na ten most. Určitě se... What the fuck, co to je za hnusáka? Co to je za žebráka tohle? Můžu s tím mluvit? Nemůžu s tím mluvit. Fuj, ty sej hnusnej. Tebe máma nemá ráda. Hnusnej a slabej k tomu. Lol. Aha. To byl nějaký minibost. OK, dobře no. Larval týr. Že dělá larval týr. Zvětšuje nějaký možnosti, ne? Jo. Aha, to je na reset, jasně.
body shaming? Ne, jo, ne. Ne. Body shaming konferendy do prdele. To postavička ve... Je to... What the fuck? Ty vole, tady bejval zlatej stro... Hej, to je cool. Ježišmarja, to je cool jak svině, to je artistický jak hovado. No jasně, to je pozůstatek toho stromu. To je pozůstatek toho Earth Tree, ale je zhnilej. A ty když se na něj koukneš, tak prostě vidíš jenom ten pozůstatek, jenom ten kmen. Zhnilej, ale za ním máš ten velký, takže to tam pěkně doplňuje. Budete louhovat čaje, čete, jo? Do prdele. Teďka jsem silnej, takže... Kokot. Nelíbí se mi to, no, nelíbí se mi to. Pryč! Jau. Mutovaný spirit, ty vole. Kurva, teď jsem se ho ani nedotkl. Ok, už vím, co děláš, Gigi, seš píči. Mě zalehne. Já, on se furt kroutí a nepoznám, kdy útočí. On zapomněl, že existuju. To mě poser. Kurva, do píči, a kurva, au, au, au. Do prdele. Takže hlavou mlátí dvakrát. Ne. Opovaž se mě zajebat teďka, ty vole. Oh. Leden Heart Tier. Cerulean Hidden Tier, ok, a to je co za upgrady. Jo, to je použitelný, aha. Temporary Boost Poison Mixed Physic. Jo, aha, to mám na tu flašku. Minor R3. R3. R3 je mrtvej. I'm for poison. Reach ahead. Huh? To vypadá jako něco, kam bych mohl... To vypadá jako něco, kam bych mohl dropnout a jít skrze tu škvíru, že? Well done. Můžeš, no, určitě zkouš, jo, to tady, hahaha, ok, jdem progresovat main storyline. Tamhle je ten most. Tam jsem se sekl pod tím a teď už jdeme
do toho hradu. Já bych řekl, že dobrý, jako hele. Zabil jsem kolik, 3 bose už. Toho jeden byl unikátní, tenhle možná taky, protože tohle byl asi jeden jedinej zhnilej strom na celý mapě. I tady v téhle zóně, ty vole, není zhnilej. Asi to bych chtěl pro mě přiměřenou lokaci tvý úrovně. Ty vole! Ale tu nenajdeš nikde, tohle je late game lokace, myslím. Tenhle meč je prostě skoro vymaxovaný a strašně dobrý. Toto. Už se dá mluvit. Aha, to je prostě Bebe. Bebe ručka. Late game clueless je, jo? Ty vačete, však už jsem to skoro dohrál. Zajít u Ricarda, pak půjdu do hlavního města, tam bude final boss, GG. To je tamhle to za potvoru. To je bobr, akorát zakutlenej, dobře no. Wow. Ale obr mi klouzli, bacha na něj. Ten je nebezpečný, já radši se stahuju. Já se radši stahuju, máme jednu flašku. Jdeže tady byl ten bonfire, tady dole pod mostem, že? Když už si tuhle hru takhle natrénoval, takhle přednul tu postavu s buildem, to byla větší sranda. Jo, protože jsem víc chcípal, viď? To je jediný důvod, proč to byla větší sranda. Pusí, srabé. No jo, čete. Já tady tyhle vaše jednoduchý pokusy o to mě se nechat zabít ignoruju. Jo, já to vidím. Je to transparentní jako doktor disrespect, když zahnu svojí manželce. Tohle Clouda si stejně někde v polovině hry. Okay. Nemožné. Dáme tu sílu, ať máme ultra damage. A který přesně, on jí má víc, aha. Kurva. Dex rovná se normál obtížnost. Že jo, já si taky myslím. Dex buildy jsou pro klasický hráče, no. Pak máš mage obtížnost. Síla rovná se easy, ale houby. Síla není easy. To kecáte. Není. Dex je nejvíc easy, přesně. Vždycky od jak živa. Ty síly je to těžký, ty vole, než se... Dobrý. Já jsem gol. Teď ho jdu zabít. Au. Asi bych chtěl zbavit těch otravných mobek. To neplatí, on má auto-aim. Jo, zabij si je všechny kolem, idiote. Dva. Jedenáctka za tohle, ok. Dobře no. Nějakej loot, ne? To běžná mobka. Vidíte to? Takhle vypadají běžný mobky v téhle lokaci. Nejsem na ní přefarmenej, absolutně v žádném případě.
To je nesmysl, já toto zásadně odmítám. Twitch chat lže. OK. Tak jo, jdem zase progresovat. Zavřený dungeon tady dlouho nebyl, že? Volcano Manor, tady máme dalšího Elden Lorda. Jo, tohle vypadá jak u nás doma. Dobrý den. Dobrý Bartíčku, ty vole, Bartíček. Bartíček je zpět, děkuju. Kdo jsi? We rarely receive visitors to the Volcano Manor without invitation. Fascinating. And not unlike another guest we had long ago. So tarnished. Have you ever harbored doubts about the burden of grace and the dogmatic ramblings of the Fingers? If you have, why not join the Volcano Manor and fight with us? Aha. Rise with us. Jaká frakce, jo? Against the Erdtree. Ty vole, na tohle rozhodnutí se musím jít vyčůrat. Asi se nepřidám ke kacířům. Asi to nebude dobrá volba. Jak pak se vede, jo, to dobrý celkem teďka, Bartíčku. Je to teď celkem dobrý. Dělají souhlas. Chat chce, abych to udělal. Takže bych to právě udělat neměl. Přidej se, nic to nedělá, kromě questu navíc. Je to free quest, doslova. To je tracker, ano. Is most welcome. Now you belong to the Volcano Manor family. The drawing room lies down the hall. Make yourself comfortable. I am Tanith, the proprietress of this house. An honor to have you. The drawing room is through the hall. Use the key I handed you. Když jste mi dali džabek, to neříkejte ani z prdele. Takže mě teď zabijou ve spánku, jo? Dobrý den. Krásný večer. Kavouku, děkuji za dva měsíce, jdej zpět. Aspoň dostanu item. No a mám extra parfémovou flašku.
Visions of here. Aha. Tady na chodba. Teď musí dohrát hru Nike Ending. Co? Ale ty prsty stejně kecaj. Do prdele, na 70. levelu po 100 hodinách týhle hry zabijím retardovaný slimáky. Ahoj, dáme ten trh na architek. Ještě chvilku, mami. Ještě chviličku. No secret message, he. To vypadá úplně jako, že to tam je, co? Okay. Tak to musí být fakt jako nějaký najetý rece... Hovno, já sám od sebe našel tajnou místnost. Děláš si prdel, ty vole. To je ta intuice, no. Wow, krásný. Škoda, že nevím, jak vyvolávat, no. Ambushhead. Zajímavá tajná místnost, člověče. A tady se dá jít dolů. Time for skill. Ale nepotřebuju skill, když mám tady tuhle tu zbraň. Ježíš, co to je? Je to byl nějaký, aha, hovno dancerka, to byla žena. Nepřipadám jako žena. Poprvé si hrál Elden Ring 25.2.2022, ano, protože jsem hrál RPčko a Elden Ring vyšel a já jsem si to vyzkoušel. A pak jsem dál hrál RPčko. Protože mě bavil RPčko. Flyer ahead. Lightning path ahead. No item ahead. Unlucky. Většinou říká liar. By asi nedostal appraisely, kdyby tady někdo lhal, že tu není. Aha. OK. Priority. RP bylo pagy, dokud neumřel Pavla, pak to šlo do sraček se sezónou 2. Já, to je docela... Běžný názor, no. Určitě až někdy příště budeme RP, tak se poučím, že nemám si z toho dělat ty vole monopoly. Co to kurva? Kde to jsme? Teď jsme uvnitř. Deset 10 dní zmaru a utrpení, to nebylo 10 dní, nebo jo? Kurva, asi jo. Slyším cinklinky. Ježiš, to mi připomíná Dark Souls 2 strašně. Taková ta čtvrť, jak tam byla totálně zesraná. RP byl fajn. Dokud RPL RO, pro byl skvělej, no.
No jako jestli někdy bude ještě RPit, tak určitě to nebude nic dlouhodobýho a bude to spíš takový jako pro prdel, tak jak to bylo na začátku. Ježi, zase ty. Kurva, ten má tvojí kořen docela. Aha. Let's go. A ještě jednu tam dám. Ty vole, dostává úplně kova do borec. Au. Tak pojď. Ne! Jak to, že jsem udělal ten hit? Tak. O můj bože, tak teď jsem si zachránil prdel tím, že jsem to zajebal. Holy shit. To by tě bavilo RPčka, chtěl by si zkusit dát dokupy nějakou D&D grupu, myslím, že by to bylo extrémně pok content. Ty vole, hej. Nevím, jak kluci do toho vidějí, asi by to bylo pro ně moc složitý. Ale kdyby byl nějaký nástroj, který by to mohl zjednodušit. Já vím, že ve VRku je nějaký takový tool, že ti to všechno ukáže graficky a vyhodnocuje ti ty bitvy a tak. Že stačí jenom ten pán je skyně a můžeš si to jet. Dračák jsme hráli jako mladí. Teda já jsem stále mladý, jako... Dog ride. Čaky na to AI, ne? Hej, ale to by byl content! To by byl content, prostě erpit, nebo ne erpit, hrát dračí doupě s pánem jeskyně, co dělá umělá inteligence. To by byla docela prdel, si myslím. To jsi nikdy nečekal, co se stane. Kdo, tenhle cápek. Great Omen Killer Cleaver. Asi ne. Když na to přijde kolo smrti nějak. Tyhle, jako v dračí doupěti, když umřeš, tak postava ryb. To úplně ne. Finis tu Mason, děkuji za suba. Jako kolo smrti je skvělej koncept, ale nemůžu to aplikovat všude. Kolo failu v D&D, jakože když by ti padla třikrát po sobě jednička, jak by si zatočil třeba, jo? Novinky s kolem smrti. Jesus. Kolikrát umřel chat, hele. Třikrát a pak jsem narazil na toho chrobáka posranýho. Ale mi nějak 10krát dneska, no. Dneska jsme v low level lokaci. Takže už to speedrunujem. Já to tady poznávám. Do prdele, tamhle to je to místo, kam mě ty stroje vyprcaný portnuli. Každá Babišová lež rovná se točka, aha. To bych asi jenom točil, jako. Jak se tam k tomu dostanu? Jak se tam k tomu dostanu? Musím jít z druhé strany. Railcraft s kolem smrti, jo jo. Nebo já nevím, mám to jet s kolem smrti Railcraft, anebo na YOLO? Na YOLO si to asi moc nezahraju, viď? Kolem smrti, ok, dobře. Jo, taky rozhodnuto, dáme to po Elden Ringu. Po Elden Ringu bude Railcraft.
to úplně jiný zásah, ale mám na to chuť, no. Docela. Dělám server, Desmond je žádný server. Já jsem solo hráč. Zvlášť, když tam kolem toho budu blbnout s kolem a tak. Hej, já nevím, jak se tam mám dostat. Jsem asi vrchem. Aha. Ale pracající goblini. Tady dostat... Aha. To není aktivní, OK. Dobře, no. Prstov, well done. To je prostě garáž, ty vole. Nikdo neovládá. Počítání hlasů s kolem smrti Las Babiše rovná se točka Extreme Challenge. Aha. Se posrali trochu, ne, hoši? Aha. Žebráci. Kurá, nějak mi došly potky. Musela celý volby jsou jedný velký kolo smrti. Aha. S jedničkový medailon, to je vždycky fajn. Greatly raises maximum HP? Hovno. Mně přijde, že to je nějak raisnutý, člověče. Tady s touhle sviní. Chceš uhřít třeba? Dík. Kurva, to bylo close. Dobrý, jsem hotovej tady. To skoro zajebalo, když neměl ten... buff. Proč mám furt, ty vole, ten debuff z toho, že jsem prcál? To se nechal podržet a furt mám debuff, jak to mám budu dělat? Už ti to HP zvedlo, ne, to je ten bas toho. Použij ten item, co ti dala. Aha. Baldachin's Blessing. Jej. Okay. Hlavní nemocí se nevylečí jen tak, aha, ever. Počkej, já ho mám furt, ten debuff. Odejde potom, co odejde ten blessing. Já jsem se nechal podržet dvakrát, no. You're not open from this side. GG. Můžu jít tady. Tak bojíš točí kolem, aby oslal jakého hovno a generál hodí jako další. Ne, on to dělá čistě účelově, ale ono to má svůj efekt. No to je všechno vypočítaný, to je všechno kalkul. Teda pokud nemá někde tiskovku, no to mele z patra. Já jsem se měl leknout, žebráci, jo. Ne. Tvoje hřvaní není dost zvědavý. Proč mi tohle přijde jak level 1 lokace? Já tady fightím tejpky, co neumí ani chodit. Protože je... Není. Počkej, není to náhodou ta lokace...
Není to náhodou ta lokace. Padesátká duší, jo, no. Že jsem narazil na Grace. Ta lokace, jak seš ze začátku. Ne, zase ty, ty kurvo! To je sráč. Prdele. Zelek jak svině. Kde je ten oheň? Já už nemám healy. Tenhle se zvedná a zajebe mě, no jasně. Nemám zájem o tenhle horor. Grace ahead, but be very off trap. Kurva! On přivolává tady tyhle červíky pepíky. Ok, dobře no. Musíme použít nějaký předmět. Ne. Oh. Ne. Ne. Oh. Vole, já jsem tak vystrašený. Do prdele. Já se tak kurva bojím. Já už nemám vůbec nic. Prosím, dejte mi ten Grace. Díky bohu. Generál to má celkem píči, co tak koukám. Čas, to je nejlepší prostě. On jako neudělá nic. Tím, že se bude hájit, to prostě neovlivní, ten babiš má, vole, asi tak 20 kaus a lidi ho stejně volají, takže nemá vůbec cenu jako se nějak snaží dovolávat, no. Snaží zachovat klid. Jak se mohl kouknout na nějaký jiný equip. Nevím, zatím nejsem z toho brnka úplně spoko, no. Confessor Armor. Ty vole. Tady vypadá vůbec špatně, ale... Holy fuck, možná bych si k tomu mohl vzít tuhle helmu. Tato helma mi dělá malou hlavu. Nope. Heavy load. Počkej. Tohle je medium load. Okay, nice. Když působím trochu ozbrojenějc. Templář, jo no. Jo no. Ty vole. Byly se mi sluchátka právě teď, paráda. Kurva. Ovladač mám dost nabitej.
No určitě bych se nebránil tomu najít nějakou jinou zbraň, no. Nějaká, co vypadá líp, nějaký pořádný greatsword macatej. Asi jak mě tam rozdělá ta borka s tím... tím zerkář, berserk greatswordem. Ten se mi mega líbil. A vidím, že ho tady nikde nemám, no. Nemáš něco v inventáři, clueless? Nechápu. Hele, slimáci. Jo, to je přesně tahle ta lokace, no. Au. Já mám takových HPček. Naše třída je zajedno, že by volil Babiš jenom já a dva další jsme pro generála. Jebe! Tím asi rodiče hodně rádi povídají, co? I kvůli tomu, že se na ní naházel tolik hoven, že lidi těm hovnou věří, takže pak věná kvůli tomu mám jen 30 randomka, s kterým myslel nějaký Pepa v družině. To je na hovno, no. A tak bude rozhodovat v těch super debatách, on se k tomu... bude moc Pavel vyjádřit, doufám teda, no. A já doufám, že to nezmění ten názor. Že fakt jsou to z většiny jen hovna. Debata je zítra, ne, příští středu. Příští středu na Primě. A pak ve čtvrtek na Nově a na ČT, s tím, že na tuto ČT asi Babiš nedorazí. Těžko říct. Je dost možný, že to vyhodnotí už tak, že teď už se mu vyplatí se těch debat účastňovat. Když na jakoukoliv nepřijde, tak tam Pavel zůstane sám a... budou se o tom Babišovi moc bavit asi taky tak, no. A lidi to určitě budou sledovat. Tam v prvním jezeku na cca 18, ty vole, nechápu. A tak jako jo, prostě to jsou mladí lidi, kteří se o tu politiku nezajímají, tak se tam neorientujou, no. Neznají všechny tyhle ty kauzy. Kolem Babiše. Přijde mi, že ten generál Pavel se tím tolik že to tolik nešíří, že to nepřipomíná. Možná by tý kampaní měli přitvrdit na to, připomenout, co vlastně Babiš je zač. Hej, vonil ten meč zase! Ten chci strašně moc, tady vypadá kouzelně. Kauzy nekauzy, oba jsou komouši, kam ten národ dospěl. Tak Zeman je taky komouš, že jo? Nebo byl. Zeman nebyl, Zeman byl komunista? Zeman byl ve straně? Raději nepřitvrzují, to se starají média. Tak média to netlačí tak, že by to dávali na billboardy, že jo? Každý byl OMG, no... jako bylo hodně lidí, no. Jak můžou tu lidi používat minulej čas? No protože komunismus už 33 let neexistuje, že jo? Patrně na sáskaře na Babiše je furt obrovský kurz a je na něj dost víc zatím sazeno, takže počítej, že sáskaři budou volit Babiše. Jakože... fakt jako někdo to bere takhle jako ty pičo, Babiš má vole pořádnej kurz, na toho si vsadím a budu ho volit, abych měl větší šanci. Si nemyslím. Jako,
Neříkej mi, že ne. Ne, to neexistuje. Neříkejte mi, že jsou tady tak až tak cyničtí lidi, že dají borcovi hlas jenom kvůli tomu, že na něj byl vypsaný dobrý kurz a chcou vyhrát. Ne. Okay, já myslím, že jsem to tady proběhl. Do toho bych šel taky, ale chápeš, že tím hlasem, že to ovlivníš zrovna tím jedním hlasem, tak že vyhraješ, tak to je fakt jako jedna miliontina. Ne, víc jak jedna miliontina. Což je zvýší šanci na výhru. No jasně. Ale někdo chce to dvojitý Včku až tak hodně, no. I guess. Už mi to tady začíná připadat podezřelý. Nedostanu, doufám, nebo... MLOK! Ale není boss fight, jo. Dobrý, takže to by pro dnešek stačilo, já vám moc děkuji, že jste se koukali na Elden Ring, jdeme chillovat u Prison Architekta, jdeme si já poslední točku na rozloučenou, kurva do píči. Táskařuje spousta prachy, lepší než hrdost, spousta lidí to tak bohužel má. No to fakt padne dneska, děláš si prdel. Děláš si ze mě píču! Já mám pocit, jak nej... Dobrý den. Se děkuju za roce na měsíci. Tak příští týden začínáme Minecraftem, no. Nevadí, aspoň bude větší sledovanost. To bylo offos, no tak. Jako... Stejně budu končit tak za hodinu. Tak jo, já to vypnu tak, jak mám, ať na mě nic neřve zase, až to příště zapnu. To si zase Mejchar posere. Ty vole, mě fakt bolí celý člověk, počkej. No, pesko. Dia, není to Dia v lolku. Ne, pastome, není to Dia v lolku. Usral, ne? Už bych si ten Elden Ring nikdy nezahrál. Protože bych si odstřelil palici. Ah.